Zdravím, dámy a pánové. Vítejte u další epizodky našeho snowrunu. No, já jsem skočil na náš krásný tajmír. A chtěl bych se právě podívat. My tady máme takový nějaký úkol zavést. V podstatě jenom po silnici. Což by mohla být paráda. Na opuštěnou pilu. Cisternový přívěs. No a... Já jsem jim zbořil plot. Pardon. No a měli bychom tam teda dovést tu cisternu, tím opravíme nějakou první fázi silnice. No a tak nějak si myslím, že by to mohlo být docela jednoduché, jakožto úkol. Tak si říkám, proč to neskusit? Tak, brzdí. Brzdí. Tak to připojíme. A. Zvládnu tady tím nějak věct. Nevím. Ale ještě se teda podívám, když už jsou tady. Co je tady tohle? Z kontejneru. Dělníci na pile makají o 106, až zničili všechny kotouče. Hned jim dovez nové vybavení. Tak. Paráda, můžeme jet. Celé veliké to je. Tady ta cisternička. Ale nemyslím si, že by to musel být nějak nutně problém. Podle mě to zvládneme bez problémů. No, já bych se teda ještě asi mohl podívat, kam tam vůbec máme jet. Takže v pohodě. Ergoduš, se sloupama. Však tam bylo ještě místo. No, nevadí. Takže teda, pomalinky kupředu. Akorát tady teda nějak upatrno. A to bude v pohodičce. No, takže si tam teda zajedeme. Splníme tady tohle. Já si myslím, že to budou tak nějak lehce vydělané peníze. Možná bude mít potom malinko problémy vjet akorát do té fabriky, ale... To si nemyslím, že už by muselo být nutně tak nějak strašná. Určitě tam bude nějaký krásný stromeček nebo něco, co nám pomůže, kdyby náhodou. No, aspoň si trošku projedeme tady tuhle mapu, protože... Tak nějak bych řekl, že tohle je asi ten úplně nejlehčí úkol vůbec, co tady najdeme. A potom už to bude všecko stát hodně úsilí. Nejspíš se bude potom prostě stejně čekat, dokud nebudeme mít lepší level a budeme moct nakoupit lepší věci, vybavení. Já jenom doufám, že ten timer mi ještě dokáže dát aspoň nějaké auto. Nevím, jestli přímo nutně tahle mapa. Ale aspoň nějaká třeba jiná z těch podmap, co tady je. Tak. Tady to nějak stočí. Je to tady jakési až moc kamenitá. No, zatím dobré. Já se bojím podívat dozadu, jestli tam ještě vůbec máme
jestli tam ještě vůbec tu cisternu máme. Doufám, že jsem do ní ještě nemusel tankovat, teďkon teda fakt nevím. Ale to už asi zřejmě natankované bylo. A navíc tam není napsané, že bych to musel někde dotankovat, je tam napsané akorát, že ho mám sem dovést. Tak. A jsme tady. Tím pádem jdeme na to. Tady to teda nějak profrčíme. A kde to má vjezd? Jo, takže tady už to nebude úplně jednoduché. Ale ono to půjde. Akorát teda fakt mě zajímalo, kde to má ten vjezd. Ale jelikož mně se to prostě nechce celé objíždět, když by to bylo asi rozumnější, tak to zkusím prostě hold vzít, tady má a hotovo. A já si myslím, že bychom to měli zvládnout. Tak, pojďme na to. No. A možná jsem tak nějak myslel špatně. Ale tož pomůžeme si trošku. A ono to půjde. To nebude zas tak zlé. Trošku pomalejší, ale nakonec si myslím, že to projedeme. Dobrá. Takže takhle. Máme nějaké nádherné jezírečko. Tento taháč, to je dříč. Ten to zvládne, i kdyby nechtěl. Super. Tady máme nějaké haluze, snad ty nám tady nenadělají teďkom problémy. Ale doufejme, že to přejedem a zmizí. No a tady se teda trošku bojím toho nájezdu. Ale dobré, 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 to jsme se teda vyšplhali. Takže paráda. Takže můžeme ještě pořád pokračovat. No a tady máme už tak nějak hotovo. Takže si myslím, že to nakonec byly opravdu easy money. A za to si asi vysloužíme ještě k tomu nový přívěs. A já ještě teda kousek popojedu. A jo, tady to zase bude zlobit, musím přepnout. Tak. Malinko si tam nadsouvneme. Paráda. Že to jsem tam nemusel ani zaparkovat, já jsem myslel, že tam tady tak nějak zůstane. Takže toto si vezmeme. Může být. Tady máme dokonce čerpací stanici. Určitě využijem. Aj, vidíte to? Nejspíš ne. No, tohle tady určitě teďkom nenecháme, protože proč bychom to dělali? Bereme. No, já se teda ještě spíš podívám na úkoly. Co tu máme? No a tak nějak v rychlosti. Tady když to provalím. To je v pohodě. Kam patří takový penzista?
To bude zřejmě nějaký úplně pidi autíčko. Takže se máme dotáhnout. Parkoviště. A co patří na parkoviště? Topená cihlí, kde je sedlák? Dovést barely. Nad vodou, pod vodou. Topený nákladák. Továrna. A tady ještě nemáme ani doježděné vylepšení. No. Takže asi jinak. Co tu máme za úkoly dál? Dovez k vykládacímu místu, což je opět zase sem. Přístup do obchodu s nákladňáky. To asi nepotřebuju zrovna, ale... A náhradní díly do auta, 4x. A ty mám vyzvednout tady, takže asi si myslím, že je to jasná, kam pojedem. A počkat. Přijmout. Sledování frčí. Takže to teda cuvni. A připojit. Já si myslím, že na tuhle dlouhou potvoru by se to mělo bez problémů vlézt. Co je? Jedem. A jo. Jedem. Takže bychom tady na tohle mohli nabrat ty díly zrovna. Když už jsme tak nějak tady. Tak, zastav. A kam jedeme teď teda? Tady má. Takže toto sundat. Vrčíme sem na cestu. Sem. A sem. Tak jo, snad se tady proškrábeme. Jo, teď jsem kolem toho projel metr a ono to stejně upadne. Já jsem tady úplně ničitel. Doufám, že za to bude aspoň nějaký achievement. Tak, tady máme nějaké stromáky. To jsem úplně čekal, ale nevadí. Tak, jak to tady vypadá? Tady to musíme vzít důle a vůbec se mi to teda ale asi nelíbí, tahle cesta. To půjde.
Tak. Tady to nějak proskákat. Tyjo, to je mazec, jaký příbytek tady. To vypadá parádě. A i tady ještě mám nějakou stodolu. No ale kusik už odbydlenou. Tak, a jsme skoro tady. Super, takže jdeme zrovna teda naložit ty na hradní díly. Pokud to teda bylo ono. Tady, je, sakra, já čumím do močálu zas. Jo, tam vidíme ještě nějaké to auto, které máme tahat. To a doufám, že mě tady ještě třeba někdo aj tak nějak opraví nebo něco. Nic to neviděli. Tady máme nějaké dvě vlečky. Tam máme ještě nějaký úkol. No to je jedno, já stejně musím momentálně teda nabrat ty náhradní díly do auta. Čtyřikrát. Jedna, dva, tři, čtyři. Takže bych si vzal zrovna pět. To asi je zbytečné. Takže čtyřikrát náhradní díly. To by tak nějak stačilo. No a tady by mě asi zajímalo. Zda tam ty dvě vlečky můžu použít. A co je tam za úkol? Ale já to zkusím tak nějak obět. Já jenom doufám, že to potom nebudu muset couvat. Ale ono to vypadá, že je to průjezdná z obou stran. Jo, to půjde. Takže zrovna se podíváme, co tady máme ještě za úkol. Tak, zastav. Utopený sedlák. Takže utopeného sedláka, to je tam ten. Máme dovést sem. Ale vypadá to, že ten úkol už máme vzítý. Zkontroluju ještě, ano. Takže úkol máme vzítý, takže to na to teda kašlem. No a potom ho teda zkusíme někdy vyzvednout a... A odtáhneme ho sem, ale teda nevím, jestli to chci zrovna teďkom dělat tak nějak nákladňákem. Já si říkám, jestli by to možná, jelikož je to menší auto, nebylo výhodnější zajet tam skautem. To je otázka. Tak, paráda. To vypadá moc pěkně tady ty rozbořené baráčky. Ještě by teda bylo fajné, kdyby tady byly i nezbořené baráčky. A nevím, nějaký týpek tam něco hrabal na zahrádce třeba. Ale to už bychom asi chtěli moc. Tak, tady opatrně. Hlavně to zase nějak nepoškodit. A jo, tady mi asi vadí kámen, co? Tak, tady to nějak obskočit. A můžeme frčet zase navrch. Tak, zprava nic nejde. Nešvihnout zas ten strom. A to mohlo tak krásně být. Radši couvnu, protože jak já se znám, tak zase přijdu od tlumiče nebo něco. Tak a můžeme teda jet vyndávat, vykládat teda, ne vyndávat. Vyndat si ho klidně můžeme, ale
Až někdy jindy. No. A to už jsme teď tady teda. Takže já to švihnu asi napřímo sem. A pojedeme hezky kolem sloupů. Protože ten prostředek je zlý. Tak to zkusím vzít tady. Doufám, že se zase hned nezabořím. Ale to snad ne. Když já už jsem možná mohl jet radši aj třeba tím prostředkem. Protože tady už to začíná být tak vyježděné, že to není až pěkná. Tak, zkusíme to teda ale bez navijáku. Jestli se to nějak proškrábne. Tady by to snad mohlo jet, akorát tam ta cesta na tom středu je taková zlejší. Ale jo, tady to zatím jde. Počkej, to navijak odepnout. Vidím, to potom nezastaví náhodou. Tak, tady to asi zkusím vzít možná napřímo. Jo, to vyšlo. No a tady už se potom jenom nějak proškrábnout na ty panely, ale to asi půjde. Tady to není zas tak strašná. No, takže nakonec bychom zvládneme lito. Měli splněné dokonce dvě zakázky. Sice teda na jedno místo, ale i tak. No a uvidíme, co se nám teda otevře, jestli tady bude ještě třetí fáze. To netuším. Ale s tímto nákladáčkem se tady moc dobře jezdí. Tak, kam já to teda vezu? Tam. Takže já to udělám tak, že si to tady malinko uběru. A je tady dokonce rampa na opravu. A tady za plotem máme ještě něco. A kdo ví, co to bude? Tady máme nějaké dřevíčka. A jo. Připnout. Bacha. Tak, dobré. Tady je to v pohodě. Tak, zastav. A jde se vykládat. Takže paráda. Tak to je luxus, to jsem nečekal, tady se dokonce postavila nějaká hala. Máme další penízky. Máme dokonce pár XPků. Takže viděl bych to tak, že máme odvezené dvě fůry. Máme tady v podstatě hotové dvě fáze silnice. Nebo dvě fáze silnice, prostě dvě fáze nějakých těch oprav a dokonce máme krásný nový návěs, který nám ještě k tomu i ladí k barvě. Takže potom můžeme zase pokračovat dál. Třeba by se tu dalo potom ještě něco najít jednoduššího. Tady z těch úkolů, což tohle teda bylo fakt v pohodě. No a uvidíme. Takže děkuju za sledování, mějte se krásně a nazdar.